Jdeme reagovat. Bulldog Challenge Feed Profi. Pane bože. Já čtu fake newsy komentáře. Tenis. On udělal Bulldog Challenge with profi Větnamec. OK. To na to. To dělal provodu. Jdeme reagovat na ně, pojď. Jo, 2 pele dáme po nich, jo? Bro, ale frajer to paští jak nic. Že ho jeho ani nepálí. Bro, jak ho to zabíjí. Bro. Hej, ale borci, že vypadá jako Jason Dwayne. Hej, že vypadá tak, originál, koukejte. Jako on. Není mu podobný, hoši, neříkejte, že ne. Protože si řeknete, že ne, tak zní proto rasisticky, já taky to nemyslím. Co? Já bych řekl, že docela jo. Nelžete. On má i stejnou pusu jak on. Ne, není, 50-50. Jo, je. Je mu podobný. Ale jako sorry bráško, ale on táhne tvoje celý video. On táhá celý tvoje video na zádech, ten profi Větnamec se jmenuje. On tahá celý tvoje video, kamaráde můj. To je jeho bratranec. Aha. To se cení. Ty baby. Aj. Co je to? Hej, ale on se s tím nesere, frajer. More, on se s tím nesere. Ej, on to do sebe dává, jak nevím co, jako fakt frajer kluk. Jako cení, to se cení prostě. Je mu kapesník. Zkusím dát hodně teďka do pusy. No ty lakuješ, bráško. Počkej, já si pustím, to je 9 minut. Já si myslím, že profi Větnamec vyhraje. On se tak... Vůbec jsem to ani nesnědl hodně. Je chudá kašle, ale já se vyhrál. Asi vyhrál, ale myslím si. No jdeme na ten prank na něho, čtu fake newsy komentáře vám je. Takže lidi prostě tady napsali jste otázky a já to budu číst a ona bude odpovídat. Okay. Jo, takže jdeme na to, takový Q&A. Já se podívám. Dobrý video, pokračujte ve tvorbě, jako dělej furt tam to. No, já se zeptám, co byste chtěli, hra nebo tlustá, nebo jaká? Děláme videjko nějaký zase, určitě. Takže další. Lidi, dělá stejný content jako já, no, jo nebo ne? Napište mi do chatu, co si myslíte vy? Jako je špatný. Co je špatný? Co to je? Hahaha, dala jsem dislike. Co je dislike? Já nevím. Dám like. Co to budeš jíst? Ne, je to špatný, jo. Ti nedávaj.
Zase radši, protože Ta písnička je moc nahlas. A je to špatný, Braško, není to špatný. No,